Takže čau lidi, zdravím vás, já XX Vochy a vítám vás u dalšího dílu ze serveru Czech Survival Games a tam spadl ten vůl. Čau. A tam lítá krupec. Ano, a tady to je, myslím, že pátý díl, nekoukej se sem. Co jsem čumíš? Jo, a já tady jenom něco napíšu. Já jsem PvP, sakra. Kdo chce, může pozdravit. Tak, dobrý, napsali jsme a co tady v tom dílu budeme dělat? Já vám asi ukážu všechny tamhle ty 4 teleporty. Tamhle je villager. Jo, byl už tady to ve videu, tady to, nový spawn? Ne? Tak to je nová mapa. Takže to všechno ukážu a doufám, že se vám tady ten díl bude líbit. Nebude. Ano, a budeme takhle plavat. Plav. La la la. La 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 la. Sakra, jsem se utopil. Ahoj, pičo. To nic zabíjej mě. Takže první bude tady gamerovo parkour. Jo. Ten neumím. Neumíš? Kde jsi? Na gamerovo parkouru. Já skáču s F5. Sakra. Ne, já jsem. Pardon. Tak. Takže tady to je zpátky na spawn. Tady to je nový spawn. Kačer. Vám ukážu. Tady to všechno nový. Tak. Sakra. Nemůžu to ovládat. Kde jsi? Tady. Budou se přidělávat 2 nové arény, 8 a 9. Tady to tím můžu takhle ukázat. Ve výstavbě. Všechny arény jsou teď plný, myslím. Hej, tak pojď na 7, já to potom všechno dokážu. Když chceš. Takže jo, já si dám zpátky F5. Hezky, pěkně, vidíte. Tak. Hej! Tady vidíte nějaký much. Teplo už. Máš Steva. Nemám. Máš, ale... Nemám Steva, tak se tam kouknu. Jo, už to začíná. Černoch. Hej, my běžíme jenom my. Aha. To tady lítá za sračky. Tak jdi, to tady lítá. Ty koule. No. Černý jsou. Ne, ty vole bílý. Do prdele, ty seš jak kretén. Sranej. Šuráku. Zabiju tě. Ne, já mám jedno APčko. Je dobře. Ty jsi debil. Že si chcípnu. Mám skill rukou, vole, však kde tady pozabijím. Umlátím je tady. Ty vole, dá ti skoč třeba. Skoč do zdi. Chcípni. Ještě debil, on skočí dolů. No já jsem taky mrtvej za chvilku. Chcípni ty. Kunda. No, jsem mrtvej. Takže vám ukážu zase ten spawn. On má stejný skin! Čurka! Počkej, on musí být ve videu. Za tebou. Tak, já se budu kouknout tady jsem taky ještě nebyl. Tak. Já si dám option, co zvětším si zvuky. Tak. Já mám napsal Čurku. Tam něco hoří? Kde seš? Je krupis, ten musí být taky ve videu. No tady krupes? Jo. Kde? Kde? Prdeli. Já jdu na 5, začíná za 30 sekund. Jo, 5. Tak. To je jediný, kde mám napad. Jsem nahoře! Takhle krásně. Marezáku hnusné. Takhle krásně ve videjku. Hej, že mám skin. Ahoj. Za 10 sekund to začíná, mám skin? Já tě nevidím. Za tebou. Kam to čumíš, vole? Ty vole, ono už to začíná. Můžeš.
Vybuď tu kačer. On se na mě poutne. O, Mě zabíjí. počkej, já tě neslyším. Máš blbý. Já mám sluchátka, ty. Hovado. Jo! Mám svar! Neřvi. Jo, tak když mě To neslyšíš. jsem bude slyšet. Co? Ty vole. To já si musím stlumit zvuky. Ano. Za chvilku si to musíme Já vzít. mám pro tebe sword, ale nevím, kde seš. Kde seš? Jak to je v prdeli. Ty máš pro mě sword? Jo! Tak to jsem tady nahoře. Jsem na spawnu. No já tady... Ty vole. Musím stlumit zvuky. Nebo mě ty blesky zabijou. Kde jsi? Tady jsem nahoře. Tě nevidím. To furt řve, ty vole. Tě nevidím. Lezu takovou tu sandstoneovou horu. No tak pojď na dolů. A já jsem tady proto. Já mám stejky. No a já mám ryby. Co jsou zdravější. Pro výživu. Tak, tady si běžím pro čestku. Tak to bude lepší. Co? Tak to bude lepší. Tak, kde jsi ty kurvo? Už běžím za tebou, ty chujo. Pánek si svouchy, kopírák je tady, co? Kde to máš? No, nějaký kokot. Pan i kopírák XX. Aha, i mutejou. Tak máš ten sword, kde seš? Já už běžím nahoru. No já už jsem ale dole, tam u toho hradu. Ty jsi blbej, ty vole. Počkej, mě někdo volá na Skype, počkejte. To pauzuj. Je tu 9 player. No, co mám stále ty klapu legíny, tu prdele. Já jsem to volal zvednu. To je jedno. Kde to byl? Nevím, nějaký kokot. Ty jsi kretén. Já jsem sword. Aj ty do prdele kokot. Aspoň bude slavný chlapeček. To ne, ty jo. To byl... Nic. Ale creeper má se, creeper se Hej, změnil. trefíš. Já nevím, kde seš. No tady jsou nějaký týho. Ne, v tom hradu. Oho, já nevím, kde je. Vzadu tam. Jo, už tam jdu, už tam běžím. No. Mám poslední rybičku. Hop. Což dobré, mám jídlo, ty vole. Jo, další jídlo. Už mám 14 ryb. Jedu. Počkej tam, ježiši, nebo tě zase nevím, ty zase někam zdrhneš do prdele. Kde to byl? No, nevím. Byl to někdo cizí? Hm. Tam jsi! Chcípni! Ty debile, nemáš skin? Mám, Nemáš, tak se koupni. ty taky ne. Jdi do prdele, ty vole, kretény, vymrdaný, ty oči zabiju. Ne, mít! Tak jdi do prdele. Hoďme Je tu lukem. 5 players. Hoďme bez luk. Nemám. A ze šípama. Ty vás jsem ho viděl, jak se po mě Nemám střílel. jenom luk. Hoďme i šípe, prosím. Ty nemám. Jim sípem, Johnny. a... Já i nemám, tak se čum. Štěstí. Je tu nějak, počkej, je tu MC Pepi. No, tak ho zabij, Pepika. Kavík a nějaký doběr a ještě nějaký debilik XXX. No, tady tě hažu ryby. Hop! A tady ten pohled je nejlepší se v 5. Ej, kde seš ty čoro? Ty čoro. Dej.
Dojejcích, zuchejcích. Tam je česta. Tak pojď. Hej, Co je? koukni se. Já jsem chtěl být ve videu. Být poslavný. Už tam bylo až dost ty Steve. Ale myslím, že už máš skin, A ty ne? Jsi varazák, musný. Já běžím celou dobu se F5. No, proto běháš tak postiženě. No, jdeš dobře, no. Nekecej, ty vole, tam vidím, Milka. No, to může není. Já tě chtěl shodit nosem. Nevol, proč se sem? Je. To mi zbytí. Skočíme dolů? Čekaj, mám ještě jedno často. Jo, jsem tu. Já jsem mrtvej! Ty jsi moc. Oh. A už to radši normálně. A už je tu jenom, už jsou tam jenom 2 hráči. Ale tady leží nějaký věci. Já ho vidím. Teď co je? Co? Jo. Já jsem mrtvej. Ne. Jo. No, to mám železný sport, jo, vlastně. To bylo na Skypeu. No já počkej, já se kouknu, kolik natáčíme. 12 minut, tak já si myslím, že tady pro ten díl už by to mohlo být všechno. Uvidíme se u dalšího dílu. A mějte se, guj. Čau. A užijte si život. Čus.